Genesis 2. kapitola, verše 15-17. Hospodin Bůh postavil člověka do zahrady v Edenu, aby ji obdělával a střežil. A Hospodin Bůh člověku přikázal, z každého stromu zahrady smíš jíst. Ze stromu poznání dobrého a zlého však nejes. V den, kdybys z něho pojedl, propadneš smrti. A 3. kapitola, verše 1-7. Nejschytřalejší ze vší polní zvěře, kterou Hospodin Bůh učinil, byl had. Řekl ženě, jakže Bůh vám zakázal jíst ze všech stromů v zahradě? Žena hadovi odvětila, plody ze stromu v zahradě jíst smíme, jen o plodoch ze stromu, který je uprostřed zahrady, Bůh řekl, nejeste z něho, ani se ho nedotkněte, abyste nezemřeli. Had ženu ujišťoval, nikoli, nepropadnete smrti, Bůh však ví, že v den, kdy z něho pojíte, otevřou se vám oči a budete jako Bůh znát dobré i zlé. Žena viděla, že je to strom s plody dobrými k jídlu, lákavý pro oči, strom slibující vševědoucnost. Vzala tedy z jeho plodu a jedla, dala též svému muži, který byl s ní a on též jedl. Oběma se otevřeli oči, poznali, že jsou nazí. Spletli si tedy fíkové listy a přepásali se jimi. Tolik čtení z Božího slova, základní příběh o lidské hříchu a svobodě a nesvobodě. Poprosím bratra Jiřího ještě o kázání. Je to fantastický příběh, souhlasíte? Miluju příběhy a miluju Boží slovo, protože ono vypovídá. A velice často, když mluvím s našimi studenty, tak jsme právě v Genesis a jsme v těchto kapitolách, protože tam je kořen problémů. Tam to všechno začalo, souhlasíte? Víte, proto abychom pochopili, proč se dějí věci, které se nám dějí a proč jsme takoví, jací jsme, proč vůbec člověk se stane závislým a upadne do nějakého šíleného otroctví a nemůže si pomoct. Víte, ten kořen je v písmu a Bůh nám o něm hovoří. A mi se líbí ten fantastický příběh, protože když se trošku jenom vcítím do toho, co tam je, do těch prav, kterým tam Boží slovo říká, tak to je fascinující. Představte si, že Bůh tvořil, ano, tvořil slovem, a v jednom okamžiku stvořil člověka a dovede si představit, jaké to bylo, když se Adam probral po té, co Bůh do něho vdechl dech života a on se stal duší živou a teď prostě procitnul, jakožto zralá bytost, plně sama sebe se uvědomující v prostředí, které bylo naprosto fantastické a v Boží přítomnosti, ať to vypadalo, jak to vypadalo, ale dokážete si představit, co prožíval Adam? Wow. To muselo být úžasné, souhlasíte? To muselo být úžasné. To muselo být nádherné. To muselo být, víte, my nám ani na hlavu nepřišlo. Rozumíte, co Bůh připravil těm, kdo ho milují? My jsme to ztratili a teprve mnohé věci teprve přijdou. Amen. Čekáme, máme naději, že jednoho dne, až se Pán vrátí a budeme s ním, tak ty mnohé věci budou obnoveny a bude mít to oslavené tělo a bude to perfektní, bude to jiné. A ten začátek byl fantastický. Když jste dobří čtenáři Božího slova, tak zjistíte jednu věc. A teď se trošku podíváme do toho, jak to rabíni vyučují. Nevadí? Víte, je zvláštní si všimnout, že Bůh stvořil člověka jako muže a ženu. Pozor, jo? To je člověk. Ti dva jsou jedno tělo, je to tak? A učinil mu pomoc jemu rovnou. Strašně miluji o těch věcech mluvit. Já mám ženu, která je taková, my jsme taková dvojka, jako jo. Se o to má hodně náročné někdy. Já jsem takový jako hrozný chlap. No, to ještě Bůh má se mnou hodně náročné. Já to na sebe prásknu, mě to je jedno, rozumíte. Já už vím, že už mi Bůh odpustí, ale mám mě rád. A já už některé ty věci klidně na sebe prásknu. Já nejsem vůbec dokonalý.
ale jako miluji moji ženu a my jsme taková dvojka prostě a jako fakt to prožíváme v tolika věcech, když jsme to jedno tělo. Já bych byl bez ní ztracený, bych byl zoufalý, vůbec nevím, co bych si počal a Bohu díky za ní. A jsem rád, že to tak Bůh stvořil a když mi Bůh dá milost, abych rozuměl tomu, co znamená být manžel a rodič a muž a aby ona mohla prožívat to, pro co ta žena je stvořena. Amen. Čili Bůh, když potom stvořil co? Stvořil Evu, že? Tak vzal si ten... Víte, jak ty s chlapama, ti jsou z prachu, že? Takže kudma chodí, tak všude práší. A ženské běhají, to tam utírají. Klasika. Ženy tu jsou z lepšího materiálu, rozumíte? Vzal tam ten genofond celý a vytvořil tu Evu, Xko a Ičko tam prohodil tam nějaké věci. A víte, teď si nedovedu představit, že když se Adam probral z toho spánku, z té narkozy, ať mu Bůh dal cokoliv. Eva. Wow, Bůh existuje. Rozumíte, teď najednou, protože když si všimnete, že nebylo dobré pro člověka, aby byl co? Sám. A všimněte si, když potom Bůh stvořil člověka, jako muže a ženu je stvořil, cokoliv Bůh stvořil, tak řekl, že je to dobré. Ale tam to není. Tam to není napsáno. A má to své místo. Víte proč? Protože Bůh jim dal tu svobodnou vůli. A povolal je do nesmírného daru, kterým je svoboda. Víte, protože milovat někoho ze strachu, z pocitu viny a z jakéhokoliv jiného motivu, než naprosto svobodně, není láska. K tomu jsme takto nebyli stvoření. A Bůh akceptuje pouze tu jedinou lásku v té plné svobodě. A toto bylo na počátku. A víte, Bůh dal člověku nějaké přikázání a rabíni říkají, proč nedal ten strom třeba to z života na konec zahrady. No proto, aby člověk měl rychlý a snadný přístup k Božímu slovu a k životu a prostě všechno, co to jakoby reprezentuje. Jo? A rabíni říkají, že právě Bůh se k tomu nevyjádřil, že to bylo dobré, ale čekal na jednu situaci, až jak se lidé rozhodnou. Jestli se rozhodnou svobodně pro dobro, nebo se rozhodnou také poznat zlo. A to je ten klíč. A to je pravda. A on je povolal a zaopatřil je a dal jim zahradu a ploďte se, množte se, jeste, tady si užívejte všech těchto dobrých věcí. Ano, je to tak? Naprosto svobodně. Naprosto svobodně. Ale pak je tady jeden strom. Poznání, strom ovoce poznání dobrého a zlého. Co to bylo za ovoce? Kdo mi to řekne? Teologové. Co? Jablko mají u nás tým členě zakázané říkat. Tam to není, že? Jabku asi ne. Název to mělo, je to tak? Bylo, nechápu, jak tam Eva může, víte, jak tam písatel, to je příběh, to je hebraismus. Počítá s tím, že bylo lákavé k snědku, že bylo určitě dobrou chuť. No jasně, že to určitě to bude. Bylo nádherný na pohled. Možná moje teologie říká, že to byl fík. Protože ten tam je zmíněný jako první, že? Fíko, jo? Jako strom, z kterého potom něco udělali, je to tak? Ale tak se můžeme teologicky dohadovat, jestli ano nebo ne. Ale Bůh je usadil do zahrady, řekl jim, že ovoce, které nemají jíst, že by poznali zlé a dobré. A dobře Bůh věděl, proč nechtěl, aby to poznali. Protože pak, jak říkají rabini, zlý pud se stal naší součástí. Zlo se zároveň stalo naší součástí. Víte, mně se líbí na Bohu, že Bůh je a byl a vždycky bude naprosto férový. A že tobě a mně říká pravdu. A říká ti o důsledcích. Proč to tak Bůh dělá? Že respektuje tvoji, co? Svobodu se rozhodnout. Včetně toho tvého motivu, který je hluboko uvnitř.
Když ďábel začal pokoušet Adama a Evu, tak to byl útok na co? Na jejich doslova bytí a nebytí. V sázce byl život nebo smrt? Bůh mluví realitu o smrti a říká princip, když z toho budeš jíst, toto tě potká, to tě čeká, to bude důsledek. A my víme, co říká Ježíš o ďáblu, že je to otec lži, je to lhář, zloděj a vrah. Otec lži, kdyby říkal něco, stejně lže, nevěřme mu, že? Ale víme, že ďábel má moc vzbudit něco v nás, co je velice silné. A funguje to. A každý se s tím potýkáme. Every day, každý den, naše hlava, naše city, to je bojiště obrovské. Když se ptám mladých lidí a zeptám se jich, co je svoboda, víte, co mi řeknou klasicky? To je přeci to, že si dělám co? Co chci. No je to biblický názor na svobodu? Není. Biblický názor na svobodu je to, že mám sílu dělat ty věci, které se líbí Bohu. To je jako moje definice. Amen? To je to, že já jsem z toho uchránit se správnou motivací, se správným postojem, se rozhodnout svobodně udělat to, co se líbí Bohu, kdy důsledkem je život. A víte, nechci se pouštět do nějakého širokého spektra teologického, ale vidíme to na začátku. Přijde ďábel, a víte, zvláštní, jak, němu, jak tam byl Adam, ta situace Adam, Eva, víte, hlava plná skvělých věcí. Rozumíte, oni neměli ty strachy, které máme ty dneska, se úzkosti, oni nebrali žádné antidepresiva. Oni neměli nějaké hrůzy, že by o ně nebylo postaráno, že nebude vyplata, nebo že přijde zdražení v Kauflandu, nebo já nevím. Oni byli věci, které neřešili, pochopte to. Byly věci, byla prostě nevinnost, bezelstnost, ta emocionální stabilita, která v nich byla. Rozumíte, ta rovnováha, psychologická rovnováha jejich myšlení, emocí, jejich vůle byla naprosto svobodná. A ten práh důvěry vůči nějakému, jak tam máme v hebrejštině, to je více jako, on říká, z nejvychytralejších tvorů, se mi líbí. A hada přišel a mluví tam s Evou a Adam tam poslouchá a tady najednou, že tady se tam trošku něco láme. Najednou, kde je muž, kde je žena, my vidíme, že opravdu, víte, ďábel vždycky bude přicházet tam, kde je to v uvozovkách, bych řekl, nejslabší. A to říká i Timoteovi potom, že Pavel, že ženy jsou někdy v určitých momentech a jsou mnohem silnější než muži, jo, a proto vlastně muž je ten garant, ta hlava i toho bezpečí veškerého pro tu svou ženu a tam Adam selhal, je to tak? A ženy, ty emotivní z toho lepšího matroše, oni tak někdy ještě mají tendenci věci vylepšovat a ještě tu polívku dát ještě lepší než tu nejlepší, jako jo. To je něco v těch ženách. Ono to je krásné, ale na druhé straně to může být i zároveň nebezpečné. A ďábel jim říká takovou zvláštní věc. Hele, co vám to říkal Bůh? Jako, že to si dáš a zemřeš, jo? Co? Prosím tě. Cože zemřeš? Cože to? A Eva pokračovala. A my už víme, to už jste určitě xkrát slyšeli, že si přidala a najednou tak trošku vlastně začala, ani dotýkat se nesmíme. Jo, aha, zemřete, jo? Já to určitě, hele. Víte, to je ono, co vzniklo v ten moment. Co říká písmo Jakuba? Žádostivost počne a porodí hřích. Takže on zaútočil někde hluboko, hluboko do nitra, do té duše, jakoby ovlivnil. Víte, a teď já to říkám těm chlapům. Víte, jak je to ze závislosti? Že člověk se vůbec chce cítit příjemně, souhlasíte? No děláme proto spoustu věcí. Nechceme prožívat bolest, nemáme rádi nepříjemnosti, víte, v žádné podobě. Nelíbí se nám to. A když můžeme, tak si co? Ulevíme, vylepšíme
a snažíme se dělat všecko pro to, abychom se vlastních bolestí zbavili. Víte, to, že lidé berou drogy a dělají různé věci, není jenom ďábel, ale je to taky spousta bolestí, která, víte, to má kořeny někde, která je nakonec vedla k tomu, že prostě se rozhodli si něco dát. Víte, v rámci pádu, možná už teďka trošku mluvím dopředu, jsme ztratili dvě klíčové věci a ta třetí vlastně je takový ten důsledek. Byla to naše identita. Člověk padl. Byla to naše intimita. A obrovská ztráta svobody. Víte, a Eva důvěřovala. Adam u toho stál a nezasáhl. A oni si to vzali. Proč? To je ten psychologický efekt takový. No víte, já jsem přesvědčený ve své hlavě, že když budu mít ještě tohle, no tak budu ten nejšťastnější člověk na světě. Mně k tomu mému štěstí, jak mé spokojenosti najednou něco chybí. No a takže a Bůh mi to jako, no a počka, tak vlastně já dokonce můžu být jako, já budu absolutně nezávislý, já si to rozhodnu, já si to zajistím, zařídím, já si to pošlu, já budu zdrojem toho, že budu vždycky naprosto spokojen. Víte, tomu vždycky dávám za příklad klukům, já jsem zažil takové situace, jo, jak je to s drogama, s alkoholem, jo. Víte, to je tady. Když tohle budu mít, jo, to říkal ďábel, když si tohle dáš, co ti je, hej, to budou bomby, to rozjedeš, teď se budeš cítit, teď to budeš prožívat, teď si to užiješ, Bůh tě limituje, hele. Co vy to vykládáte? Bůh vás zemřete, prosím vás, nějaká smrt. Co to je smrt? Vyložte mi to teďka tady. Nějaká smrt, prosím vás, to odlož. To Bůh má nějaký zvláštní terminus technicus, odložte to. Kde pak? Budete v rauši, budete to užívat, budete jako Bůh, znát dobré a zlé, vědět jenom dobré, hele, to je jako, no jo, ale znát to, hele, to teprve uvidíte. Víte, v jejich těch nevinných hlavičkách, to bylo tak silné. Víte, pokušení jsou někdy tak silná, že to prostě nedáme. A z toho, co mělo nám garantovat svobodu a to, že si to sami budeme určovat, tak jsme se stali otroky hříchu a různých mocností a sil, které častokrát námi lomcují až do dnešních dnů a tím myslím celé lidstvo. Je to přesvědčení člověka o tom, že když ještě toto budeš mít, hele, tak teprve se budeš cítit perfektně. Víte, ten narkoman uvažuje, a to si ještě dám, a teď se budu cítit perfektně. Víte, když oni, když jsme ztratili tu identitu, tu intimitu, víte, lidé mezi sebou, hele, oni žijí v jednom paneláku, v jednom bytě, 20 let, 30 let, žijí vedle sebe, nežijou spolu. Souhlasíte? Jakou svobodu máš druhým říct některé věci? Co ví o tobě tvá žena? Děti, rodiče, co vy víte o vašich dětech ve skutečnosti? To je intimita, blízkost, zranitelnost. Wow. Předtím byli nazí a nevěděli to, že? Ale přišel hřích a co? Strach, nedůvěra, hanba, musí ukryt, rychle něco vyrobím, abych skryl svou nahotu, vina, zmatek emocionální, myšlenkový, úplně to zpřeházelo jejich pohled na Boha, na sebe sama. Rozumíte? Důsledkem bylo co? Jo, ona, jo, had, jo, no bože, ty jsi mi ji dál, jako. Wow. Takhle to funguje v nás, to je ten starý Adam, pozor. Jestli jsme to neukřižovali pořádně, tak to takhle v nás ještě bývá. Proč lidé berou drogy? No, aby byli borci, hele. Aby si ulevili. Víte, ztráta identity. A lidé ji hledají. Lidé ji hledají. Jak se cítíš, když ti někdo šlápne na kuří oko, já říkám. Když ti někdo zrání, když ti někdo ublíží. Co cítíš? Jak to řešíš? Co v tobě dělá, když ti učitele ve škole a mamka s taťkou a spolužáci a kluci na ulici a
To je boj o identitu, já chci někdo být. Protože my máme někým být, amen? My jsme, víte, Adam a Eva je koruna božího stvoření. Je v nás boží obraz. A on byl poničen. On byl zdevastovan, zdegradovan. A mnohé ty věci jsou jenom šílenou honbou za to mít v uvozovkách vlastní hodnotu. A s pokříveným prostě filozofickým názorem, že můžu si dělat všecko, co chci, wow, to nikam nevede, ale lidi to vede akorát do toho, že vidíme v další generaci, že? Co udělal Kain Abelovi? Hřích spodil násilí, první válka v podstatě, jenom kvůli tomu, že někdo znal Boha a Bůh ho přijal, ho měl srdce zlé a dal prostě hříchu, nedal si říct, zabil svého bratra. K tomu přeci svoboda neslouží, je to tak? Nemáme svobodu ublížovat jedni druhým. Proto svoboda a láska, víte, hodně spolu souvisí, to je propojená nádoba. Souhlasíte? Protože láska neudělá bližnímu nic zlého, říká Boží slovo. Rozuměli jste mi, co jsem vám chtěl říct? Pochopili jste to? Já teďka jenom přeskočím trošku, jo? Dovolte mi, já taky někdy neexperimentuju, ale máme už málo času. Ale chci vám říct jeden příběh o muži, který ztratil svobodu. Kdo z vás zná z písma z knihy Soudcům příběh o Samsonovi? Znáte ho? Moc rád o něm kážu. A to by bylo na dlouho. Ať si to zhrňme v několika minutách. Samson. Naprosto svobodný člověk. Muž povolaný Bohem. Od mateřského klína, co? Zasvěcený, že jako nazír Bohu. S přísnými takovými určitými svatými požadavky na život. Je to legitimní, když nás Bůh má na nás nějaké svaté požadavky na život? Souhlasíte? Je to legitimní? V jeho případě se nesměl ani dotknout hroznu, nebo sníst teda hrozný, takhle. No? Neměl ani hrozný jíst. Jo? Když budete kupovat u nás bobkový list, tak ten je z pohoří Tymny, z judského pohoří, z oblasti Tymny, a tam před pár tisíci lety běhal Samson. Jo? Můžete tím podpořit práci pro Izrael. Máme tam i olivové listí, a to není z Olivecké hory, kde se Ježíš modlil, to máme ze Slovinska, ale měli jsme z Izraele. Jo? Takže je to muž, který jak fungoval, že narodil se do nějaké rodiny v rámci božího zaslíbení, máma z toho nějak vychovávali, připravovali ho, protože fakt měli mocné jakoby poznání toho, že je to člověk, s kterým Bůh počítá. Sloužili ho, vedli ho, ale tak nějakým způsobem zjistíte v těch příbězích, že co Samson tak často inklinoval k tomu, že no ale v mých očích. Je to tak? No víte, víš, Samson, my si myslíme tohle jako rodiče a Samson, no ale v mých očích je to takhle, že? Víte, byl to člověk, který měl obrovskou sílu fyzickou, chlapi, já nevím kolik, vytlačíš na bench press, já už teďka moc ne, už teď nějak potřebu trošku tu fyzičku nahodit. A to byl silný chlap, jo? Takže to byl fakt chlap, který vzal nějaké vrata, když to přepočítáte, tak to bylo už nějakých pár desítek kilogramů a pár desítek kilometrů a ještě do kopce, takže vím, co dělá jako výcvik vojáci, jo? A do kopce to je úplně někde jinde, pak to tam vzala, powerful, rozumíte, jo? To by možná lidé z KSK nebo z některých těch charismatických sborů ruce nahoře, amen, praise be to God, bás tam ty dveře, tak všichni se mě bojte, to jsem já, Samson, borec, hele. Odkud šel? Od prostitutky. Chápeš, že pomazání boží a zmocnění boží a boží moc ti nedává svobodu porušovat svaté boží požadavky ve tvém životě. No to muž, který byl zklamaný, zrazený, prostě inklinoval k tomu, že když najednou viděl toho lva, že tam ten med, kterého zabil, tak tam viděl to ten med, rozumíte. Našel vždycky způsob, jak si trošku užít z toho, jak z toho, víte, zdechlina pro nazíra nečisté, jo, já to nebudu vysvětlovat všechno, celý ten hebraismus, se to pozadí, ty knihy Levitikus, to jsou nádherné příběhy,
A on nesměl, on nemohl. A on si našel způsob, jak si dát. Proč? No, když si dát ten med, tak já budu smutný, ale já mám na něho chuť. A já si ho chci dát. A to je perfektně. Až si ho dám, já budu veselý. A trošku mi to škrabe, ale tak co to udělá s mamou, s tátou, že? Wow. Hrál hry. Nedokázal být upřímný. Všimněte si ho. Pak měl zase nějaké velké vítězství s těmi Pelištejci, že osličeli se a rubal tam ty chlapy. Super. A pak co? A pak nepřítel vám chci říct, že on vidí, kde je tvoje slabé místo. A poslal za ním koho? Dalilu, že? A zrovna z toho místa, tam se pěstovali víno a Dalila krásná žena. A vím, jak to funguje, ale i v rámci závislosti. Vím, jak to bylo na počátku. Prostě to celé, to je jeden velký magnet. A vzbudí v nás všecky úplně do morku kosti nás to, takhle to s náma zazvoní. Víte, on když viděl Dalilu, já vám chci říct takové principy. Byla pro něho Dalila nebezpečná? No, víte, mnohé věci pro tebe a pro mě jsou nebezpečné. Písmo říká, všechno mohu, ano. Ale ne všechno prospívá, že? A ničím se nedám zotročit. To je tenký let někdy. Kdyby tak někdo přijde za Samsona a řekl, ty Dalila, hele, to je hrozná ženská, prosím tě, co ti je, Samsone? Co jsi říkal? Když. Víte, to je ta tendence, že my si bráníme ty věci. Pochopte, o čem mluvím? Víte, když nám někdo šáhne na něco, o čem my si myslíme, že to můžeme a máme v tom tu, no jsem svobodný to mít, si to dát tam jít a mít takové. Rozumíte, to jsou ty naše alibi, ty naše vnitřní kompromisy, které bráníte. Řekněte narkomanovi, že má problém s jedama, když začíná hulit trávu. Co se říká, víš, jak mi to dává, hele, teď jedu bomby, kamaráde. On je přesvědčený, že objevil úplně celý vesmír. Dělá to jenom to THC v jeho mozku. Udělá poprask. Přesečte ho, že to je problém, díky kterému může prostě přijít o všechno. To zničí jeho život. Kde pak? Dalila? Roštěnka. Dalilu, když vidím. Víte, chlapi, to. Ja. A ona to uměla. Ona byla dobře vycvičená, nachystaná, aby ho zničila. A víte, co on dělal? Hrál tu svoji hru. A hřích zaslepuje. A on si pořád myslí, že je to super, že? A hop, se přišli Pelištejci a bumbác a roztrhal a všechno to tam vyřešil. A tak si říká, jo, super, ale funguje to. Chvála pánu, to je dobrá, to je svoboda. Perfektní. A pak přišel moment. Je pravá intimita a falešná intimita. A jsou věci, které nemáš dát druhým. A on je vydal. A ztratil Boží sílu. A víte, co je na tom nejhorší? Že byl v momentě, kdy vůbec nechápal. Ani to neprožil, necítil to, že Bůh už s ním není. A víte, kde skončil? Jako otrok. Ponížili ho. Dali ho tam takového toho kola, ho tam zapřáhli, jak dobytek. A mlel pro nepřítele obilí. To je faktum. Co nám to říká? Víte, je snadné svobodu ztratit. A je to boj, v ní se trvávat. Ale nejsme na to sami, amen. A udržet si svobodu znamená žít v pravdě, jak říká Boží slovo. A pravda je ta, která nám dává svobodu. A zároveň sílu, amen. Víte, Bůh nám dává sílu žít svobodně. Ale začalo to lží.
A zpět se dostaneme skrze poznání pravdy. Potřebuješ novým způsobem poznat skutečně a skutečným způsobem poznat to, jaký je Bůh. Bylo to hodně rozbito v životě každého z nás. My jsme všichni, jak jsme zde, tak jsme vyrostli v mnohých lžích. Všichni, jak jsme zde, jsme poznamenáni ztrátou té naší identity, té naší hodnoty, kterou se snažíme nějakým, v celém svém životě nějak mít, a tím si říct, tu hodnotu máš, protože jsi Boží stvoření a bylo za tebe zaplaceno. Intimita je jedna velká výzva. Ale mám si říct, že právě mít tu svobodu budovat intimitu. Je to něco nádherného. Je to snadné, když přijdou mnohé takové různé pokušení, a já vám říct, že je to hodně silné. Na toho Samsona, to bylo, hele, Dalila nebyla nebezpečná. On by ji chránil, bránil celým svým životem. Takhle my někdy můžeme některé lži ve svých životech chránit a bránit. Ale důsledkem bude ztráta svobody a otroctví. A já vás chci povzbudit, abyste byli moudří ve svém životě a abyste si udrželi svobodu, do které vás Pán povolává. Že to je dobré. Abyste objevili v Bohu takovou tu obnovení té intimity a té vaší té identity, že to je nesmírně důležité. Věřte, že ty věci, ta síla, jak to na nás kolikrát působí. Ale jak říká Boží slovo, slavně vítězíme mocí toho, který se nás zamiloval. Amen. Takže buďte požehnaní. Já vám děkuju, že jsme mezi vámi mohli být a věřím, že ještě spolu strávíme aspoň chvilku nějakého času. Pán vám žehnej.